Policajní tady. Pozor. Hej, ale. Hezký kamio. Zůstaňte prosím na svých místech. Protože kamion bude tady potřebovat docela ekvilibristicky manévrovat, aby si mohl najet do parkoviště. Co? Dneska má zvlášť. Poprosíme všechny děti tady na silnici, aby se posunuli. Je úplně parádní, že budete mít fotografii, ale nevím, jestli si užijete, když budete dělat spodek pneumatiky na tom kamionu. Budu zastavit dopravu. Bože! Já vás tady taky poprosím, abyste šli na stát. Kamion tady bude dost dlouho na to, abyste si ho mohli vyfotografovat. Já ho nevidím zatím. Já už je, autobus! To je kamion. Takové nám nedělají prostor pro kamion. Jo, vidím ho! Jo, a jo. Já vás poprosím na Hej, tak to jsem zvědavý, jak to vytočí. Poprosíme na bok. Opatrně děti. Zůstaňte na svých místech. Všichni na stranu souhneme, všichni za tou zábranou, jo? Znovu to podíme stejně do toho. Zbynek čo nedokáže. Všichni souhneme, tam bude najíždět. Jsem zvědavý, jak se vytočí. Jo, no. Jak to si musíš škrtnout tu lapu. Kamiony bylo, to jsou tak pustý. Je před kamionu. Tak to je dobrá ta. Dobrý kamion. Ty dvě ložnice tam má, ne? Nahoře, tam má dvě ložnice teda kamion. Doleva nahoře. To má dobře vypočítané. No jo. Všichni za ten strom. Potřebujeme do řadu. Musíte to obejít. Poprosíme, abyste tady uvolnili ten prostor, by to mohlo malinko. Prosím, nechybaj vyjdete, jo? Běžte klidně předem. Musíte couvnout. Prosím, co stojíte na výhrově couvnout, aby mohli couvnout. Nebude Co je zás? To je blbý, že si to nemůžu naskoušet. Aha, baterka. Prosím vás, puste nám tady maminku s dítětem. To mi to neuložil. Já ti pak dám tohle. Ti to pošlu na to na Facebook. Počkej. Hej, oni mě sem postavili. No ne. Nebo ten kamion je Ty byl přijel, hej. Pozor, neplakej, neboj se, něco nedělá, všechno v pořádku, to je velký kamion. Hej, tak to je dobrý. Já poprosím, ještě couhnete, Dělej. Ano. Co to bylo? Jaký retardě se sadu. To prolej. Mě to proletělo, musím. Mě to připlo.
Taky se rozhodl. Jak přijde vzadu. Držíme na nohu, držíme na nohu. Ještě se nezastavili. Tak děti, teď se touhněte, touhneme, přesuneme, No jak asi když tady Kučárek. To je zbytečný se tam rvát. Tady odsudka nás si uvidíme. Ty budeš zpívat, jo? Musí zpívat. Musí zpívat. Musí zaspívat sám. Tak a my budeme muset ten kamion otevřít. Víte, jak se otevírá takový kamion? Ne, maminka to bude vědět. Já nejsem maminka. Ne, pardon, tak se omlouvám. Tak víte, jak se otevírá kamion? Co se zmáčkne? Páčka a vytáhne se páčka, nebo kdo se zmáčkne? Dostane ta strana, no a jak se ta strana tohle? Předělátky, nebo se to musím nedávno. No to musíme udělat, abychom to otevřeli. No, zavolat někomu, dobře, tak někomu zavoláme děti, aby nám pomohli a rodiče taky, budeme foukat do toho kamionu. Tak se totiž otvírá kamion. Foukat. Takže já řeknu 3, 2, 1, teď, budeme foukat všichni, jo? Tak připravíme se, 3, 2, 1, teď a foukáme. Foukáme. No a když fouká, prosím vás. Takový obývák tam. Helča, vedle vás? Prosím vás, půli Helči a Pavlovi foukáme ještě jednou a všichni. Teď pořádně. No, Helča začala foukat a už je to lepší. Tak je to správný. To je ono. Vidíte, jak vám to jde. Ještě foukáme. No ještě. Helča se vykříží, no, má úplně nafoukat. Prázdně, to je správný. Aby neprostla Helča. Tak, opatrně poprosíme skřídky, aby šli nahoru a sundali nám schody. A poprosím hned teď na začátku, prosím vás, já vás tady musím zastavit. Netlačte se zezadu na tyhle děti, protože mačkáte na kamion. Stůjte prosím na svých místech. Já vás prosím, buďte k sobě ohleduplní, protože opravdu to je nebezpečný. Netlačte se, netlačíme se, jinak budeme muset kamion zavřít a to bychom neradi. Poprosím vás, abyste se netlačili. Budeme tady dostatečně dlouho na to, aby se na všechny dostalo. Takže já vás poprosím, abyste k sobě byli ohleduplní. Opatrně, hlavně netlačit na děti, které jsou před váma. Máme tady malé děti, takže se nikomu něco nestane. Dobrý den, já vás tady všechny prosím, kteří stůjte tady, abyste couvli, abyste všichni couvli. Teď hned. Všichni couvlíte, protože tady jsou malé děti. A vy je tlačíte. No jo, to jsou takový, co jsou šílená. Couvněte všichni, kteří stojíte vzadu. Děkuju vám. Děkuju. Protože Coca-Cola přiváží do vašeho města vánoční kamion pro chvíle plné radosti a neradi bychom, aby se někomu něco stalo. Tady je maminka úplně s malým dítětem a když se na ně budete tlačit, tak to hrozně nebezpečné, už tady pláčou děti, že mají strach. My opravdu vás prosíme, budeme tady dostatečně dlouho na to, aby se na všechny dostalo. Takže jestli chcete, běžte si někam zahřát a přijďte klidně za hodinku. My se vám budeme věnovat, budeme tady opravdu dlouho. Já už dávat na Facebook, tak se nemá nic. Jo, jsou tady malí děti. Děkuju vám moc. Dobrý den. Všechny vás tady vítáme. Na ty skleničky. Skleničky, jak to nerozbiješ skývku. Tak, já vás poprosím, hned tady na začátku vás poprosím o takovou organizační záležitost. A sice poprosím, aby se neplakalo tady, aby děti neplakaly, tak vás poprosím, abyste vytvořili frontu dětí, které se budou chtít fotografovat se Santou, abyste vytvořili frontu tímto směrem, protože po těchto schodech budou děti chodit nahoru se fotit za Santou a těmi druhými schody budou odcházet. Takže takhle to tady bude probíhat. Všichni rodiče, kteří budou své děti nahoře, tak se nám podepíšou na takový ark a hned zítra budou tyto fotografie vystaveny na stránkách www.vánočníkamion.cz. Takže se máte na co těšit a uvidíte, že to půjde rychle.
opakuju pro všechny, i ty, co jsou vzadu, že tady budeme tak dlouho, jak je potřeba. To znamená, že se všichni dostaneme. Nemusíte se bát, že bychom někoho vynechali. Tak, ještě jednou poprosím, abyste vytvořili kvalifikační frontu. Markéta to tady bude organizovat. To bude fotit, Lukáš to bude organizovat, že jo? Určitě. Lukáši, co mají dělat děti s rodičema? No děti se musí držet těch rodičů, ať se nám tady nestratí a hlavně na sebe nekřičte, na všechny se dostane. Přesně tak, děkuju moc. Tak, já myslím, že můžeme začít, co říkáš, Markéto? Já myslím, že nám tady někdo chybí. Musíme zavolat Santu, takže děti budeme volat na Santu, aby nám přišel Santa. Řekneme 3, 2, 1, teď a budeme volat, jo? Až řeknu teď, tak zavoláme Santo. 3, 2, 1, teď. To platí prosím asi pro ty větší, jako jo? To není jenom pro ty malé. Takže ještě jednou všichni 3, 2, 1, teď. Maminko, vy se krásně obtáčíte kolem dokola, ale pokud nebudeme všichni volat Santu, tak nepřijde, prosím vás. Jo? A tady pláče už dítě těší se na něj. Takže ještě jednou a všichni pořádně. A podívejte, a už jde. Vidíte to, maminko? Ještě, že tak. Ahoj, Santo! Pojď za mnou, prosím tě. Děti už na tebe netrpělivě čekají. Ahoj! Ahoj! Řekněte ahoj! To je hezký. Santo, co si tady dětem do Jablonce přivezl? Tak přivezl jsem krásné vánoční počasí a spoustu dobré nálady a příjemně strávné chvíle. Tak to mám radost. Santo, myslíš si, že už můžeme začít, děti jsou netrpělivé? Já myslím, že určitě cesta byla dlouhá, takže můžeme začít. Já vím, že byla cesta dlouhá. Nemáš to lehké, takže pojď se posadit a uvidíte, jak to půjde rychle, že skřítkové budou pouštět. Děti, které se netlačí, a ještě jednou prosím, abyste se tady z boku netlačili a netlačili, nemačkali rodiče s dětmi, který stojí tady ve frontě, aby se někomu něco nestalo. Tak, a uvidíte za malou chvíli, že budeme ještě hrát další soutěž, budeme hrát SMS-kovou soutěž a komu zavoláme, kdo správně odpoví ve tvaru A, B nebo C, tak půjde tady po těch schodech nahoru, taky se vyfotografuje se Santou a ještě dostane nějakou odměnu. Takže já vás všechny prosím, tady co stojíte bokem, abyste se netlačili. Já tam vidím opravdu malinky s dětma, takže vás poprosím, děti, klidně se posuňte, klidně to obejděte, nebo že byste někam zahřáli, ale netlačte nám na ty maminky s dětmi. Prosím ještě jednou, aby se netlačili, tady je úplně malá slečna, nebo mladý, to je kluk nebo holka? Holka, jo? No, tak prosím vás, tlačíte nám tady na slečnu, která tady stojí s maminkou. Jo? Buďte na sebe hodní, podívejte, maminka už tady neudrží ruce a vy nám na ní tlačíte. Takže prosím vás, ohleduplně se k tomu chovejte. Buďte tak hodní. Tak, vidíte, že to půjde rychle. Já vás poprosím, pojďte se vyfotografovat, tak. Tak, a ještě jednou opakuju, že dnes tady prodáváme vánoční šepičku, potom vánoční kamion a lopatu, na které se dá jezdit v zimě na sněhu. V létě se s ní dá dělat spoustu jiných věcí, třeba jezdit na blátě. A veškerý výtěžek z dnešní akce bude věnován na mateřskou školu speciálně. A my tady máme připravené děti, které budou vystupovat hned na začátku. Takže já vás poprosím, kolik vás je? 16. Aha, takže já vás poprosím, abyste děti zorganizovali tak, aby stáli co nejblíž u toho krbu, aby mohly tady děti chodit a odcházet, jo? Takže pojďte pomaličku nahoru, já taky děkuju, pojďte pomaličku nahoru. Taneční vystoupení. Tak to teda budeme muset dělat, zvládnete to, jo? Tak dobře, já to tam za chvilku zastavím. Kolik toho máme, prosím? 4 písničky. Jo. Tak pojďte nahoru pomaličku. Já vás tady budu organizovat. Já si myslím, prosím, vydrž doktore. Prosím, ještě se zeptám paní učitelko, kde máme paní učitelko, budou děti zpívat, potřebujete mikrofony? Výborně, tak pojďte. A jenom jedna z vás, nebo bude vás víc? Všichni, výborně, tak jo, tak to budeme muset nainstalovat.